Co se týká drogové scény na Pelhřimovsku, v teritoriu územního odboru Pelhřimov, tak není výjimkou oproti ostatním krajům nebo oproti ostatním územním odborům v rámci Vysočiny nebo celé republiky. Nejvíce dochází ke konzumaci drog pervitinu a následně marihuany. Na Pelhřimovsku můžu říci, že užívání pervitinu převýšilo užívání marihuany. A co se týká dalších drog, jako je LSD, hašiš, tak tyto jsou spíše na ústupu. A co se týká právě té marihuany, tak ty mladí lidé to dnes užívají nebo považují za běžné užívání a za způsob jejich života. Tedy oni nefilozofují s tím, že se na drogu, berou to jako látku, na kterou se můžou uvolnit a kterou dle kolikrát jejich slov můžou legálně užívat. To, co jsme realizovali, ty dva nejzávažnější případy, tak v průběhu rozpracování jsme obvinili 10 osob a v průběhu procesních úkonů, zejména domovních prohlídek a prohlídek jiných prostor, jsme zajistili 2 varny pervitinu. Co jsme provedli procesní úkony, zejména domovní prohlídky, prohlídky jiných prostor a výslechy svědků, tak odhadujeme, že jsme odkryli množství pervitinu, který bude odpovídat částce 6 až 8 milionů. Samozřejmě s drogovou kriminalitou jde ruku v ruce majetková trestná činnost, že v průběhu řízení bylo zajištěno zhruba 800 věcí, u kterých máme podezření, že pocházejí z trestné činnosti. Budeme provádět šetření za účelem ustanovení, zjištění těch věcí, jestli pocházejí z trestné činnosti a případně vrácení majitelů. Pokud se týká objasněnosti trestné činnosti na úseku drog, tak kraj Vysočina k současné době eviduje 74 trestných činů, kdy na Pelhřimovsku se jedná z tohoto počtu o téměř 54 případů. Není to o tom, že by na jiných územních odborech policie v kraji Vysočina byla situace z drogové scény jiná, ale tam se nám do současné doby zatím nepodařilo v této oblasti takového úspěchu jako zde v Pelhřimově. Ten postup je takový, že pochopitelně to zjištění je o distribuci drog na ulici a nás v prvé řadě zajímá, kdo drogy vyrábí, to znamená ten vrchol té distribuční sítě. Zajímá nás, odkud se drogy dováží. Máme zachyceno, že ve velké míře je to z Polska, pokud jde o výrobu pervitinu. A následně potom se snažíme rozkrýt celou tu síť. Pochopitelně pro nás důležité, tím konzumentem v mnoha případech jsou děti do 18 let, takže následně s nimi pracovat v rámci včasné intervence.